Do senátních voleb jdeme s hlavním heslem Zjednodušme to. A já mám velkou radost, že vám mohu představit výborné osobnosti, které za Občanskou demokratickou stranu do Senátu kandidují. A oni vám sami řeknou, jak si to zjednodušení představují. Budu usilovat o zrušení kontrolního hlášení a všechny předpisy, které komplikují podnikatelům život. Pokud mám promluvit jako bývalý učitel, tak to, co bych doporučoval, je zjednodušit povinnosti učitelů. Já si myslím, že těch formulářů a dalších věcí, které musí vyplňovat, je tolik, že málem už nemají čas ani učit. Méně státního dirigismu a více svobod pro jednotlivce. Ve zdravotnictví, kdy existuje mnoho výkazů, které jsou naprosto mnohdy statisticky zpracované nepřesné údaje. Myslím si, že v tomhle je letos to zlepšovat. To, co podnikatel nejvíc trápí, a to si myslím, že je kontrolní hlášení DPH. Já jako sedlák bych zjednodušil přístup lidí ke kvalitním potravinám. Živnostníci a drobní podnikatelé, aby to podnikání měli jednodušší, třeba jednotnou paušální daní a věděli dopředu, co je bude to podnikání stát a na co musí vydělat. V Senátu bych chtěla zjednodušit jednak počet zákonů, protože to je taková zákonná smršť.